čtvrt století stojí tento betonový skelet na zlínském sídlišti Jižní svahy a už hezkou řádku let se snažili nejrůznější představitelé města zbavit nás této ostudy. Po měsících náročného vyjednávání se však podařilo vymotat městu ze slepých uliček a dohodnout se i na přijatelné ceně za nedokončenou stavbu i přilehlé pozemky. Já konečně můžu říct, je to tady rada dneska schválila, odkup torza a pozemku na Jižních svazích za 53 milionů. Samozřejmě musí to ještě posvětit nové zastupitelstvo. V takovém případě by se mohly těžké stroje pustit do práce už na jaře příštího roku a konečně by se centrum největšího sídliště ve Zlíně zbavilo této ostudy. Co však bude následovat a co je v plánu s obřími pozemky? Přichází nyní první fáze, kdy by mělo dojít ke zboření torza a úpravě této plochy. A co tam bude dál do budoucna, myslím si, že necháme vyjádřit i občany Jižních svahů, co by si tam tak přáli. Současné vedení radnice hodlá místo, kde teď stojí betonový skelet, proměnit v odpočinkovou zónu a současný centrální park by se tak výrazně rozrostl.